svého dalšího videa, kde se naučíme zavěšovat peříčka. Připravila jsem si dečku, kterou jsme háčkovali v minulém díle. Přízi, já používám tu samou, kterou jsem háčkovala dečku. Na tuto přízi budeme zavěšovat korálky. Korálky ve dvou barvách. V béžové a v hnědé. Jsou to dřevěné korálky a musíme dávat pozor, aby měly korálky větší dírky, protože peříčka budeme zasunovat a lepit do těchto korálků, tak aby se nám to peříčko vešlo. Pak jsem si připravila husí peří. Husí peří má délku 15 až 21 cm. A tentokrát nakombinuji s kachním peřím. Potom samozřejmě vybereme ty nejlepší peříčka na lapač snů. Budeme potřebovat lepidlo, já používám bílou lepící pastu, protože není ani řídká, ani hustá a lepí se mi s ní krásně. No a nůžky, které můžeme stupit, na kterých nám moc nezáleží, protože budeme stříhat jednotlivá peříčka tak, aby jsme pak zastrčili do korálku. Dále mám připravený háček slaboučký, který se nám musí vejít do dírky v korálku. A silnější háček, který si vezmeme na pomoc při práci s bavlnkou. Tak jo, a pustíme se do toho. Doufám, že se všichni těšíte. Já se taky těším. Tak za chviličku se vám ozvu. Tak a jdeme na to. Připravíme si dečku v kruhu a bavlněnou přízi. Odmotáme si 5 stejně dlouhých provázků. Já to beru od oka, vždycky podle toho, jak chci, aby byl lapač dlouhý, takže přibližně si připravíme 5 stejně dlouhých provázků. Takže mám 2. Třetí. Čtvrtý a poslední. Pátý. Tak, výborně. A teď si vezmeme jeden. Přeložíme ho na půl. A pomocí háčku ho protáhneme ve spodním vějířku a budeme mít přichycen první a sloupec, na který budeme věšet peříčka. Tenhle provázek potom začistíme, ten můžeme dát bokem. Tak, já mám výhodu, že tady na tom stole mám takový proužky, kde si vždycky změřím, aby byl lapač rovně. Tak, vezmeme si další provázek. A teď se podíváme, jak chceme, aby byl lapač široký. Jo, takže já tyhle lapače dělám takto. Takže teď zavěsím tady. Chytnu si do háčku, protáhnu a udělám uzlíček. Vždycky nám zůstanou 2 šňůrky. Takže další provázek. Přeložím na půl. Chytím na háček. Pardon, nechytím na háček.
strčím do dírky, teď chytím na háček, protáhnu a protáhnu. Takže takhle si zavěsíme všech 5 sloupců. Takže ještě 2. Tak a zde přichytíme tak nějak do půlky. Tak, aby byla pravidelná mezera mezi jednotlivými sloupci. A poslední. Zkontrolujeme, jestli jsou sloupce stejně daleko od sebe. Myslím, že je to v pořádku. Tak a teď budeme navlékat jednotlivé korálky. Pořadí korálků a barvy si zvolíte vždycky podle sebe, tak aby se nám to hodilo k lapači snů. Jen je důležité, aby korálky měly větší dírku. Tak, za chviličku jdeme na to. A můžeme zavěšovat korálky. Vezmeme si slabý háček. Vždycky navlíkneme korálek na háček. Můžeme klidně i 2. Nezapomeňte vybírat hezké korálky, protože u dřevěných korálků se většinou stává, že jsou poškozené. Takže vždycky vybírám hezké korálky, hlavně na tu první řadu. Tak, vezmeme si konec prostředního provázku a tímto způsobem korálky navlíkneme. Vezmeme lepší. U těchto lapačů kombinuju korálky takhle, ale vy si můžete nakombinovat barevnou kombinaci tak, jak chcete. Jenom dáváme pozor, aby poslední korálek, na který budeme zavěšovat peří, měl velkou dírku ze spoda. Aby se nám do něj peří vešlo. Tak, první sloupec je hotový a pokračujeme. Další sloupec. Ale no tak. A stejným způsobem si připravíme všech 5 sloupců. Tady zase nezapomeneme, aby poslední korálek měl velkou dírku. Aby se do něj vešlo peříčko. Tak a pokračujeme, uděláme všech 5 sloupečků. Tak můžete vidět, že už jsem připravila peříčka do první řady a řeknu vám, jak to
dělám? Ze všech možných peříček, které mám k dispozici, vyberu taková, na tyhle ty malé lapače dávám menší peříčka. To peří má přibližně 12 cm. A vybírám je tak, aby ze stran, protože oni se stáčí vždycky do jedné strany, ano, levá, pravá. Takže aby ze stran se stáčely směrem jakoby dovnitř lapače. Zrovna tak u toho kachního peří vybrala jsem tyto dvě pírka, aby se stáčely dovnitř lapače a prostřední peříčko, aby bylo rovné, aby šlo prostředkem. Připravila jsem už i další, do další řady, kde zase vidíte, že se stáčí dovnitř. Prostřední peříčko jsem vybrala kachní. A na levou a pravou stranu opět kachní peříčka, který se stáčí dovnitř. To je druhá řada. A do třetí řady už přijdou pouze 3 peříčka, jedno husí rovné doprostřed a na levou a pravou stranu kachní peříčka. Zase stočené dovnitř lapače. Ta příprava těch peříček trvá trošku díl, protože chceme, aby krásně byl lapač zaoblený a byl krásný. No a teď přejdeme k samotnému lepení peří, takže já si peříčka ze třetí řady a ze druhé řady dám na stranu. A teď vám postupně ukážu, jak se lepí peříčka. Trošku si posunu kameru. Tak, tuto ťopku musíme ustříhnout a stříháme ji tak, aby to zase bylo ve směru peří, ano. Takže si vezmu nůžky, na kterých mi nezáleží, jestli budou tupé nebo nebudou. A tak to ustříhnu každé peříčko, aby hezky navazovalo na korálky. Sestříhávám se šikmeně, aby vznikla špička, kterou pak zastrčím do korálku. Tak. A teď se vezmu lepidlo. Špičku peříčka jemně namočím. A vsunu do korálku. A pokud je peříčko už vevnitř, tak si rozdělím šňůrky tak, abych mohla peříčko ještě přivázat. Takže obtočíme, udělám uzlíček z vrchní strany, otočím a ze spodní strany ještě dělám vždycky 2 uzlíčky. Tak a první peříčko je zavěšené. Teď si vemu další peříčko, namočím do lepidla a vsunu do korálku. A opět rozdělím nitě. Udělám uzlíček ze předu. Otočím peříčko
a udělám 2 uzlíky ze zadu. Tak, trošku srovnám korálky, aby se nekrabatěly. A můžeme jít na prostřední pírko. Namočím do lepidla. Strčím do korálku. Rozdělím provázky. Zepředu 1 uzlíček. A ze zadu 2 uzlíčky. Tak, posuneme korálky trošku, výborně. Další peříčko. Strčíme do korálku. A zase rozdělíme nitě. 1 uzlík zepředu a 2 uzlíky ze zadu. A poslední. Uzlíček ze předu a uzlíček ze zadu. Tak, no a máme první řadu připravenou. A teď můžeme opět navlékat korálky. Tak můžeme navlékat korálky, vezmeme si háček a budeme navlékat rozdílným způsobem tam, kde máme husí peří. A jinak tam, kde máme kachní peří, protože ty pírka jsou kratší, takže tam bude jiný počet korálků. Takže nejdřív si vezmu prostřední šňůrku a jdeme navlékat korálky na prostřední peří. Zase kombinujeme béžové a hnědé. Můžete si korálky nakombinovat, jak chcete, ale je potřeba dodržet délku. Navlíkám stejným způsobem. Vezmu si korálek na háček a protáhnu. Takže teď máme 11 korálků navlečených a dám poslední a poslední zase vyberu s větší dírkou, ano, aby se do něj vešlo peříčko. Takže celkem máme 12 korálků na husím peří. Takže pokračuju další husí peří a opět 12 korálků. Korálky mají velikost 8 mm. Pokud budete kombinovat s korálkami, které jsou větší, třeba
10 mm, tak je vhodné upravit počet korálků. Našla jsem odřený korálek, ten tam nechceme. Tak a zase poslední korálek, aby měl větší dírku, aby jsme do něj mohli zastrčit peříčko. Tak. A navlékneme poslední husí peří. Jak jsem říkala, používám dřevěné korálky kvůli tomu, že mají větší dírky a můžu navlékat na háček. Tak, a teď budeme navlékat korálky pod kachní peří. Tam jich bude méně, protože kachní peří je kratší. Takže navlékneme pouze 7 korálků. Vidíte, zase korálek poškozený, takže ho dám na stranu. Takže 3 béžové, 1 hnědý a 3 béžové. Poslední korálek s větší dírkou. Takže takto budou navlečený korálky pod kachním peřím. A teď máme lapač snů připravený na to, aby jsme zavěsili další řadu peříček. Takže já mám peříčka připravená, jenom si je srovnám, kam které půjde. Fouká tady vítr, tak já půjdu zavřít okno. A opět si nůžkama zkrátíme jednotlivá peří. Zase stříháme do špičky, tak aby se nám peříčka hezky zastrčila do korálku. Tak zkontrolujeme, jestli jsou peříčka stejně dlouhá, aby nám nějaké nevyčuhovalo. A můžeme přejít na lepení. Takže opět vezmeme si lepící pastu, namočíme pírko do lepidla, zastrčíme do korálku. Zde pozor, není dobré posouvat korálky úplně až
nahoru, nechám vám tady trošku prostoru, protože oni ty pírka potom odstávají. Takže nechceme, aby nám odstávaly, takže malinko srovnáme korálky. Strčíme pírko do korálku a opět rozdělíme nitě a zavěšujeme stejným způsobem jako v první řadě. To už znáte, takže já peříčka postupně zavěsím a ozvu se vám za chviličku. Tak, druhou řadu mám zavěšenou, vy už určitě také. A teď budeme pokračovat tak, že budeme zavěšovat korálky pouze na prostřední 3 sloupce. Tyto už máme hotový, tam už žádné peříčko nebude. Takže si můžeme dát tyto sloupce na stranu a pokračujeme v zavěšování korálků a navlékání korálků pouze na tyto 3 sloupce. Tam, kde je husí peří, bude opět 12 korálků a tam, kde je kachní peří, bude 7 korálků. Tak, korálky máme navlečené. Zase jsme dávali pozor, aby poslední korálek měl větší dírku, aby se do něj vešlo peří. Peříčka máme taky připravené. Tak, vidíte, že prostředek bude nejdelší. Zase peříčka po stranách hezky, aby kopírovali tvar lapače. Takže opět si odstříhneme pírka do špičky. Prostřední peří. A pokračujeme stejným způsobem. Namočíme do lepidla, vložíme do korálku a přichytíme. Tak, třetí řadu už máme zavěšenou a tím máme lapač hotový. Teď už nás čekají pouze dokončovací práce. Takže vezmu si ostré nůžky, všech 5 sloupců a po uschnutí lepidla odstříhneme asi tak 1 mm provázek pod korálkem. Tak. Doprostřed dečky dáme korálek, já určitě zvolím tmavě hnědý a můžu použít odstřihnutou šňůrku. Navléknu si korálek na šňůrku. A provléknu do prostředečky. Co říkáte? Bude mu hnědý korálek slušet? Myslím, že ano. Tečku otočíme. Společně chytím i zakončovací šňůrku z dečky a udělám 2 uzlíky. Šňůrku odstříhnu. Nechám asi tak centimetr. A za pomoci špejle dřevěné, na kterou nanesu lepidlo,
provázky namažu lepidlem a pomocí špejle je stočím dovnitř. Můžeme klidně ještě trošku lepidla přidat. Dáváme hlavně pozor, aby jsme si neumazali háčkovanou dečku. Tak. Prostředek je taky dokončený. A teď už nám tu zbývá jenom spodní šňůrka z omotávání a vrchní šňůrka z přichytávání dečky. Takže na vrchní šňůrku si navlékneme 2 korálky a taky asi zvolím hnědý. Podařilo se mi to protáhnout, což je dobře. A udělám uzel. Šňůrku na zavěšení volíme tak dlouhou, jakou potřebujeme. A odstříhneme. A tento provázek začistíme tak, malinko si ustříhnu a pomocí háčku ho podsunu aby nebyl vidět z druhé strany. Tady doufám, že se mi to taky povede. Výborně. A zde ustříhnu. A také přilepím pomocí dřevěné špejle. Namažeme. A opatrně tak, aby jsme neušpinili lepidlem velký kus lapače, opatrně přilepíme. No, a myslím, že je krásný, je hotový a já vám ho jdu vyfotit. Doufám, že se vám práce povedla, máte radost jako já. A těším se na vás, až budeme spolu vyrábět další lapače snů. Přijďte ke mně na kanál a pojďte se mnou vyrábět. Ahoj!